Merry Christmas! Vlogmas videa. Jo, budu točit vlogmas, ale nebudu natáčet každý den, protože to bych fakt nestíhala a nebylo by to podle mě vůbec zajímavý, ale budu se snažit vydávat vlog každý týden, tak doufám, že se těšíte. Dneska je 29. prosince, čtvrtek. Já jsem před chvilkou přišla ze školy, protože dneska jsem měla jenom do 11, což je úplně skvělý, protože mám spoustu práce. Zítra mám totiž deadline Extended Asset, což pokud neznáte IB a netušíte, o co jde, tak je to taková menší diplomka na naší úroveň nebo takhle a já to píšu úplně na ten nejhorší předmět a na to nejhorší téma, takže teďka to jdu dopsat, chci to mít hotový, teďka dopoledne abych to mohla poslat moje učitelce a budeme ještě mohla dát nějaký feedback, než to zítra budeme odevzdávat. No a takže to jdu teďka dělat. Každopádně převlíkla jsem se do nějakého domácího outfitu, který vám ukážu a ještě bych sem před obědem chtěla běhat, tak uvidíme, jak to budu stíhat. Každopádně tady tohle je můj dnešní domácí outfit, tepláky jsou z Hollisteru, svetry podle mě za MK nebo takhle, nehrozně pohodlného, teďka nosím pořád a tady to jsem nenamalovaná já. Každopádně já už to nebudu dál zdržovat, protože fakt na to musím zamakat, abych to stihla a závisí na tom moje maturita. Právě asi 12:30 a já jsem zrovna dopsala tu esej, nebo teda jakoby takovou druhou verzi, ne úplně ještě finální, že to budu muset hodně upravovat. A poslala jsem jí učitelce a doufám, že to bude dobrý, ale jako úplně se necítím, nevím, jestli to je jenom ten stres a ta nervozita, ale mám prostě pocit, jako, že to není dostatečně dobrý a mám strašný strach, že dostanu Ečko a neudělám maturitu. Ne, to ne, nesmím se na to fokusovat, musím myslet na to, že to dám, že to bude dobrý prostě. Nejhorší na tom je, že prostě já si ten výsledek dozvím v červenci. Takže prostě za 8 měsíců. Kdo tohle vymyslel? Počkám na ten feedback od té učitelky a potom tady mám ještě takovýhle checklist, který si projdu a jestli jsem tam zahrnula v té eseji veškerý tyhle ty body a... Ach jo, šlo. Tak já už jsem přiběhla a oběhla jsem nějakých 7 kilometrů, což není nic jako úžasného, ale jsem ráda, že jsem šla, je to super pocit. A já neběžela se mi ale úplně dobře a myslím si, že ten důvod byl ten, že jsem dneska k snídaní měla vajíčka a já jsem vypozorovala, že když mám k snídaní nějaký tuky, tak prostě pak se mi dobře neběhá. Na druhou stranu jsem taky vypozorovala, že když takhle mám právě k snídaní třeba vajíčka nebo chleba se sýrem a šunkou, něco prostě bílkovinového a tukového, tak nemám potom vůbec hlad. Já jsem snídala před 4 hodinama skoro a vůbec nejsem ještě hladová, takže jako musím to ještě nějak vykoumat, co tomu svýmu tělu budu k snídaní dávat. Každopádně, a jak už tak většinou bývá, tak jsem potom běhu dostala takový osvícený, nevím, nápad, že se třeba vyberu poštovní schránku, kterou jsem už pár měsíců nevybírala a vám ukážu, jak to tam vypadalo. Tak takhle nějak to mám já s poštovní schránkou. Jakoby pár měsíců jsem si ji nevybírala, no. Sakra. Každopádně, mezi tou hromadou katalogů jsem taky našla 3 dopisky, který já miluji dostávat dopisy, protože skoro žádný nedostávám, takže vždycky úplně skvělý pocit, který se jdu teda teďka přečíst a i mi pojasní, že tam budu sedět jenom faktury, co musím zaplatit, ale nevadí. A ještě se rychle protáhnu a jdu vařit ten oběd. Tak voilà, já mám hotovo, já si myslím, že to bude strašně dobrý. Je to teda rýže, žampiony, špenát, co tam ještě je. Je to všechno udělaný na cibulce, pod tím mám salát a jsou tam krevety. No a jo, jdu to spápnout. Jo, a ještě jsem dala trochu soli, pepře a curry, protože miluju curry. A myslím si, že to bude fakt dobrý, tak já to jdu ochutnat. No. Já jsem teďka přišla z fitka, moc jsem vám tam toho nakonec nenatočila, protože tam bylo strašně lidí a fakt to nemělo cenu, protože mi tam byl neustále, mi tam prostě někdo chodil před ten foťák. Tak jsem to nakonec vypla a ukázala jsem vám jenom pár cviků na zadek, který už jste u mě určitě viděli, ale tak slyším pořád víceméně to samý. Každopádně ještě jsem si do toho dala část e-booku od Peti a teďka se musím jenom rychle najíst, protože v 8 mám Skype call s jednou mojí učitelkou ještě kvůli té eseji a řekla jsem si, že vám ukážu, co mám dneska k večeři. No tak jako mám pocit, že jsem dneska nedělala nic jiného než jenom úkoly a že jsem jedla. Každopádně já jsem teďka hodně na večeři oblíbila pomazánky a když se podíváte na můj Après Fit účet, tady budete mít, jak se tam jmenuju, Après Fit na Instagramu, tak tam jsem teďka dávala jednu super pomazánku z červených fazolí a teď jsem si udělala takovou jinou trošku verzi. Místo tahíny jsem tam dala avokádo a cibuli. Dobrý ráno, omlouvám se za ten zvuk z pozadí, ale zrovna se dělám rychle kafe, protože už musím běžet do školy a jo, to je všechno. Jenom jsem vám chtěla říct, že dneska je ten nejnádhernější východ slunce ever, to vám prostě musím ukázat. Já už jsem ho předtím natáčela ještě s otevřeným oknem, ale tohle je prostě úplně pohádkový, já tak miluju východy slunce. Dnešek bude dobrý den. Takže já si dodám moje kafíčko, snídaní si s ním zase nakpíně v autobuse, v tramvaji, jako už to většinou dělám a razím do školy. Já vím, že jsem teda od včera nenatáčela, protože včerčík byl hrozně divný den, já vám o tom potom povím. Každopádně teďka už jsem v Praze a vstávala jsem dneska strašně brzo ráno, až jsem hrozně pozdě spát, já jsem spala asi 4 hodiny. Ale dobrý, zatím přežívám a je teďka už asi 11 a já jsem si oběhala pár obchodů, nakoupila jsem už nějaký vánoční dárky, no a teďka běžím na snídani, kde se sejdu s Lejou a už se nemůžu dočkat, protože ne, že by měla hlad, protože jsem včera večer hrozně jedla, ale už se na ní těším. Takže ahoj, my jsme byli s Liou na té snídani a teďka asi před 4 hodinami, před 5 a pak jsme jenom fotili nějaký fotky a musím říct, teda je to vážně sranda tady teďka v té vánoční Praze, protože je tady... Vypadá jak Magor, jo. Všichni se smějou tady. A jo, ale to mi je jedno, spíš je irituje to, kolik je tady lidí prostě. Měla ouška před pala. Čekej, to není zavostřený. Čekej. Myslím, že se nám povedli. A teď jsme byli tady u hvězdiček, tak tomu říkám, já nevím, jak se to jmenuje, u Slovenského domu? Jo, tak na našem tajném místě. A podívali jsme ještě nějaký fotky. A teďka jdeme za Áďou a jdeme na kafe do kafe Chloe. Já tomu poříkám kafe Chloe, když to kafe Chloe, takže tam přesně jdem. jsme teďka v tom Café Clown, tady s Áďou. Áďu, pozdrav. A já jsem tady, já jich se hrozně stydí, ale jsem třeba tady fakt vůbec nestydím, protože tady lidi nedělá nic jiného, než se fotí, takže my si povídáme. Jo. Tak jo. Snadná nátorová. Zrovna odcházíme a jsme všechny takový, hlavně tady Lia. Já jsem úplně jako dost překvapený, bylo tam takový dost zvláštní, fakt tam lidi chtěli jenom kvůli tomu, aby se jako pofotili to jídlo a jako nevím, no. Ale jako bylo to docela fajn. Podle mě je to Café Chloe super kavárna, pokud si chcete udělat hezkou fotku na Instagram. A to je tak všechno, ale. A je to takový, je to docela smutný, ale to tak prostě, no. Takže asi záleží na tom, co prostě chcete. Jo, acai bowl byla dobrá a já jsem si dávala horkou čokádu s marshmallowama a ta byla taky hrozně dobrá, takže na to si tam třeba zajděte. Tak dobrý ráno všichni, dneska je neděle a je teďka asi 10 hodin a my jsme se před chvílí s Liou probudili a já jsem se jenom namalovala a jdeme teďka ještě fotit nějaký věci pro Elku, což jsou tady tyhle ty hrozně roztomilý kraťasy na spaní, protože jim Lia dělá Instagram a potom se půjdeme někam nasnídat. Takže já už jsem teďka přijela domů, nejedla jsem se, dala jsem si dýňovou polívku a kuskus a teďka půjdeme nejspíš s mamkou dělat rohlíčky. Půjdeš s náma, Sáry? Jo, ale dorobím sliz. Jo, Sárinka tady dělá sliz. Já mám moc velký zadek, já jsem to odnášla. Tady to si nemůže, ale říct to tobě, ne? Ne, nenatáčujem. Takže takhle nějak vypadají zatím naše rohlíky. Tohle by bylo všechno k dnešnímu videu. Je tohoto první vlogmas a já doufám, že se vám líbil a příští týden bude další. Tak se mějte krásně a užijte si první advent. Pa, pa!